i ve stavu totální únavy to dokázal. Takže moc se mi líbil pak tenhle krok, kdy ten nához toho kolena všechno vyřešil. Jasné. No to bylo dost těžký, dám to koleno rád, a teď se stejně jako musí poměrně nepříjemně vydat. To je jasné, kluk, tak jiná. A díky tomuhle mikrokolínku jsem vlastně mohl použít poměrně dobré kytary. A i ve stavu, kdy jsem byl tady totálně na atomy. No. Jinak super ve Valerius Condores je, že od nejbližší civilizace je to 130 km, není tam prostě absolutně nic. Znám sami, vodu můžete brát z řeky. A jak jsem říkal, je tam krásně. Nejsou tam ani moc žádný nebezpečný zvířata, jediný co je nebezpečný jsou ostrý šutráky, takže takovýhle drama jsme tady trošku měli, ty Pavel, když posunoval kámen, který byl opravdu velmi ostrý, tak mu takhle udělal pěkný šlic do maličku a naštěstí jeden z těch místňáků byl lékař, takže mu to takhle zašil, takže jsme nemuseli jezdit 2 hodiny do nejbližší nemocnice. A stojí si obrázek, už nebude tak nechutný, omlouvám se. Jo, a nechlu bych se ani vlastní bolístku, ale cizí. I tady byly nakonec nějaký tradiční cesty. Tohle byla cesta, o kterou jsem si vytipoval, že wow, tohle je paráda, tohle musím vylézt. No ale jediný přístup vlastně na tuhle cestu je, že se zeslaňuje z vrchu. No a když jsme tam pak začali slaňovat, tak jsme zjistili, že i když to místňáci tvrdili, že to není vylezený, tak tam byly 2 líty, takže už to pravděpodobně vylezený bylo. Každopádně krásná cesta vedle vodopádu hučícího. Tohle taky nebylo špatný. Ta skála je jinak Čedič, takže takových míst je na světě víc. Vím, že velmi podobné místo je jedno v Arménii, ale tam už se bohužel zacházelo les. Takže tohle je velmi speciální cesta, že vlastně lezete tady po těchto Čedičových sloupech. Je to zhruba třeba 6B, 6C, čistě po vlastním. No a potom doleze to do téhle, jako tohle přemyslu, a tam už to začne být vynitovaný. A tahle konkrétní cesta je teda první cesta, která vede tady tímhle obrovským převisem. A udělal jsem první výstup, nebo první přelez téhle cesty 8C. No a potom, co mě asi ale ve Valle dello Scorpione zaujalo nejvíc, a tohle je asi nejtěžší sektor s největším potenciálem, kde je zatím jenom 1.8C. Já jsem jeden svůj vlastní projekt navrtal a poslední den potom zkoušel, ale bohužel se mi napodařil lepší pokus než tady toto. Ale tohle to je určitě sektor, kvůli kterému by se tam vrátil, protože tohle si myslím, že až to bude vylezený, tak to bude 9A+, ale takových cest, které budou minimálně 9A+, a vedle, tak tam bude vpravo a vlevo minimálně 12-15. A je to opravdu jako velmi zajímavý lezení tím, že v podstatě všechno je bočák, spodňák a všechno je úplně bombastická kvalita. Profil je v podstatě jak v arku v Masové, akorát, že se leze úplně ve fantastické skále. Čeničo. Drží.
kartičku. Ne. Výborný. Tak vlastně, že bude. To vidíš, že to je. Se pomáhá tím magnézem. Tohle bylo i pak těžké místo, které mě několikrát zhodilo. Na skalách už nebyla moc forma. Tak děkuju moc.